Vítejte, milí potrhedi, nebo mám vám takhle vlastně říkat. Prostě a jednoduše zdravím všechny, co sledují toto video. A na úvod mám pro vás jednu zprávu, která nevím, jestli vás tolik potěší, jako potěšila mě. Tento kanál dostal možnost vytvoření takzvaného tlačítka Připojit se, které funguje velmi podobně jako Patreon, případně subscribe na Twitchi. Na rozdíl od Twitche ovšem jsou tady přímo navázané nějaké odměny, kromě emotikonů, které jsem nastavil. A pokud byste chtěli tenhle kanál nějakým způsobem přímo podpořit finančně, tak máte tu možnost, jsou tam, jak říkám, nějaké odměny. Jako například to, že každý z vás, kdo podpoří tento kanál, tak na konci videa bude mít své jméno uveřejněné v jisté grafice. Taky samozřejmě záleží na tom, kterou kategorii si zvolí. Já jsem jich připravil rovnou 5, přičemž ta pátá je tak asi pro někoho z rodiny Malfoyových, protože ten by musel mít asi hodně zlata, hodně galeonů. Ale pokud se tu někdo najde, kdo má zájem a bude chtít tenhle kanál podpořit, tak má tu možnost. Teď už se ale vrhnu na otázky, které jste mi psali na komunitní stránku. Je to už asi měsíc, co jsem tady tenhle příspěvek dal na YouTube komunitu a až dnes jsem se dostal k tomu, abych ho vytvořil a až dnes jsem se dostal k tomu, abych tuhletu video natočil. Takže pustíme se do toho. Je tady něco přes 100 dotazů, nevím, jestli odpovím úplně na všechny, každopádně všechny budou na obrazovce, protože jsem se rozhodl tentokrát zvolit trošku jiný styl tohoto videa, ale samozřejmě, abyste se úplně nenudili, tak nějaký ten gameplay nebo něco vám tady bude běžet kromě toho textu. Hned první otázka od Davida Ryse, jaká holka z Harryho Pottera se ti nejvíc líbí? Víš, ono je těžko na tohle odpovědět, protože já k těm postavám mám tak v uvozovkách úplně jiný vztah, že jsem nad tím nikdy takhle jako nepřemýšlel. A tak na sebe aspoň něco prozradím, mně se docela líbí, čo mně se všeobecně líbí, Asiatky. Flairovi už jsem tady dal srdíčko a děkuji mu za to, že se mu líbí tato tvorba, nemá sice žádný dotaz, ale děkuji ještě jednou. Tady Radek se ptá, jaký mám názor na to, že má být nový Harry Potter. Já jsem si o tom popravdě vůbec nic nezjišťoval, až prostě něco takového opravdu bude, tak teprve se o to začnu zajímat. Který díl ti přijde nejpodobnější knižní předloze a který naopak nejméně? Na toto bych měl asi dvě odpovědi, pochopitelně jsou to první dva, ty jsou, řekl bych, úplně nejvěrnější svojí předloze a jsou tam spíš jenom změny v detailech, nebo málo kdy je tam třeba i změna postavy, která něco udělá, což se později děje hodně často, že jiné postavě je přiřazena nějaký skutek, který udělal reálně v knížce úplně někdo jiný. Ale kdybych měl říct, který z pozdějších filmů se podle mě nejlépe popasoval s atmosférou a s tím, jak zpracoval filmovou předlohu, tak možná někoho z vás překvapím, ale podle mě je to pátý díl, protože podle mě docela dost hezky dokázal vykreslit Harryho pocity a atmosféru hradu, která panovala okolo Dolores Umbridgeové. Ale vím, že zrovna pátý díl je dost neoblíbený všeobecně, takže já jsem možná jenom divný. Kde a jak člověk získal domácího skřítka? Tohle je spíš téma na nějaké video a třeba někdy bude. To rovnou řeknu, pokud tady budou takovéto otázky, které jsou spíše jako název nějakého mého videa a zabralo by mi nějakou dobu si vůbec připravit na to odpověď, protože teď, když tu otázku čtu, tak ti vlastně nedokážu odpovědět, tak možná to spíš poslouží jako námět na nějaké video a právě na takové dotazy tady bohužel odpovídat asi nebudu. To si nechám buď do nějakého z vlastního videa, anebo do podcastu, který jsem dal jako jednu z možností jako odměnu pro lidi, co dají tlačítko připojit se. AntiFN, keby si hrál Metlobal, tak na akej pozici by si chcel hrať? No popravdě, já bych byl asi brankář. Já jsem byl brankář vždycky a všude. FlyX, který učitel je tvůj nejoblíbenější? Jinak chválím za super tvorbu. Děkuji. No, musím říct, že jsem si oblíbil Starouše Kratiknota. Každopádně ale musím říct, že jeho podoba v prvním díle mi přišla taková věrohodnější než to, jak ho vyobrazili později, ale tím nechci říct, že zrovna u něj by mi to nějak extrémně vadilo. Jak bys reagoval na to, kdyby ti přišel dopis z Bradavic, jakou by si chtěl hůlku? Hůlka si vybírá kouzelníka, to bych asi neovlivnil. A jak bych reagoval, no, asi bych měl fakt radost. Chtěl bys domácího skřítka? Jo, víte, že jo. Víte, že by mi to hodně ulehčilo práci? Už jenom když se teď porozhlednu a uvědomím si, jaký je tu kolem mě bordel. Kdybys měl bojovat proti nějakému smrtijedovi, který by to byl? No ideálně žádný. Bojovat na život a na smrt není zrovna něco, co bych si chtěl nějak užít. Já se tak teď si uvědomuji, že častokrát nepřečtu vaše jméno, tak doufám, že se neurazíte, když na to občas zapomenu při čtení těch dotazů. Přece jenom se vidíte na té obrazovce. Nechtěl bych si udělat video o členech Fénixova řádu? Video o členech Fénixova řádu je rozpracované, ale jak sám říkáš, je těch postav hodně, takže
to asi bude ještě hodně dlouhou dobu trvat. Já přece jenom tenhle kanál je můj jakoby druhý, i když se mu snažím věnovat tak, abyste nepřišli zkrátka a videa tu reálně vycházela alespoň nějak pravidelně, ale pořád mám jeden projekt, který prostě je větší než tohle a je tam... Je to prostě náročné se věnovat dvěma projektům a ještě škole, takže bohužel nemůžu říct, kdy to bude. Jonáš Němec, jaký magický tvor tě fascinuje nejvíce? Případně chtěl bys si ho mít v realitě? Já bych ho nechtěl mít s tvrdým i, to bych ho asi umývat fakt nechtěl. Každopádně bych mohl mít takového domácího skřítečka, to by bylo super. Ale kdo mě nejvíce fascinuje, musím říct, že jako smyslově, když si vezmu ty tvory, tak strašně zajímavý tvor je Moskomor. Přestože toho bych fakt doma mít nechtěl. Kdo tě nejvíc inspiroval k založení tohohle kanálu? Inspiroval jsem se k němu sám, protože jsem tak nějak zjistil, že žádný takový kanál tady není. Jaká je tvoje nejoblíbenější postava ze Smrtijedů Smrtijedek? Bellatrix je velmi zajímavá postava, ale nemůžu říct, že bych měl nějakého vyloženě oblíbeného Smrtijeda. Celkově nemám v příběhu vyloženě oblíbené postavy. To jsem už říkal několikrát, vážně nemá. Jestli něco natočím o fantastických zvířatech, já už jsem to psal několikrát do komentářů, ale pravděpodobně ne. Mně se filmové fantastická zvířata to nelíbí a hlavně spousta lidí si totiž myslí, že fantastická zvířata jsou podle předlohy nějaké knihy. To ale nejsou, protože fantastická zvířata, co se týče knihy, je pouze učebnice, ve které je výpis fantastických zvířat a nic z toho, co se děje ve filmu, který podle mě není nic moc. Ale třeba mě další pokračování přesvědčí o tom, že se mi to bude líbit. A bude ještě Let's Play Harry Potter, samozřejmě. Je to jenom o tom se k tomu dokopat, protože častokrát prostě musím se přiznat, že hraní her už prostě není moje tak oblíbená činnost jako dřív a já musím mít prostě vyloženě chuť hrát. Chtěl bys být známý kvůli Fanfrpálu nebo Lektvarům? Asi díky Fanfrpálu. Viděl jsi Dana Dreva? Ano, viděl jsem Dana Dreva. Turnaj Mekého Šbírku teda, dvojku jsem neviděl, Turnaj Mekého Šbírku je geniální. Kterou knihu Harry Potter máš nejméně rád? No to popravdě musím říct, že Prokleté dítě, jo? Protože teoreticky to je pokračování, ale z původních 7, no asi 4. díl, pravděpodobně, nevím, nedokážu říct. 4. a 2. asi byly takové, co jsem, mám je rád, ale ne, jako, slyšeli jsme mi nejmínkrát v audioverzi, obě dvě. Stanislávek, předtím než si začal točit na Cage Dragon, tak byl Harry Potter doslova mrtvý, on pravděpodobně je, teď je to staré, ale Pán prstenů lore taky prostě lidi pořád zajímá. Teď je to tu samý Potterhead, co čte knihu, má nakoukané všechny díly, tisíckrát odebírá i tvůj kanál. Největší sranda je, že když se zeptám, kdo je Vojtas do top, ti vůbec neví, co maluje. Já třeba se k tobě dostal přes tvůj FIFA kanál. Děkuji za tenhle formát videa jen tak dál. Má otázka, jak ti vůbec napadlo udělat tématiku Harry Pottera. Já už jsem to říkal, prostě několikrát jsem si ho poslechl po sobě v audioknize, přečetl ho a zjistil, že prostě videa o tom tady nikdo nedělá. Jaký máš názor na denního věžce? No asi záleží, v jaké době jste ho zrovna odebírali, protože jinak to můžou být třeba celkem fajn noviny, když je nepíše Hloubková. Znáš, četli si sérii Hraničářův učení? Bohužel ne. Nemůžu posoudit, neznám. Proč jsi vybral právě vyprál? Já jsem si ho rozhodně nevyprál, ale vybral jsem si tohle logo proto, že se kanál jmenuje Cage Dragon a Cage Dragon je prostě drak v kleci a tak jsem draka uzamknul do znaku, který znázorňuje relikvie smrti a přišlo mi to cool. Jsi členem z Požusu? Asi úplně ne, já bych klidně toho skřínka doma bral. Jak dlouho se zajímáš o Harryho Pottera? Od dětství, nebo respektive nezajímám. Znám ho, četl jsem ho a viděl jsem ho prostě tak nějak postupně, jak vycházely filmy a knížky, ale až poslední, řekl bych, 2-3 roky jsem se k němu zase takhle vrátil. Kdyby ses mohl setkat s jakoukoliv postavou či tvarem z Harryho Pottera, který by to byl? Lord Voldemort, já bych chtěl vědět něco víc o jeho životě, protože je toho tam strašně moc skrytého a to by mě fakt zajímalo, ale on by mě nejspíš tak zabil. Kterou z relikví smrti by ses vybral? No. Asi Hulku? Se Kristýna Níková, chcela bych se opýtat, od kolkých rokov si začal zbožňovat Harryho Pottera, či je to tvoj nejoblíbenější film, knižná séria. Musím říct, že dlouhou dobu, nebo celkově mám takový pořád rozpor, jestli je to Pán prstenů nebo Harry Potter. Nicméně Pána prstenů neznám tak dobře z té knižní verze, ale film jsem viděl daleko víckrát než třeba Harry Pottera, protože tam ty filmy jsou podle mě, i přesto, že jsou hodně odlišné od původní knihy, tak jsou podle mě zvládnuté perfektně a jsou skvělé. U Harryho Pottera z některých filmů ten pocit nemám. Tady zajímavý dotaz, nejoblíbenější sladkost z Harryho Pottera.
šumivé bzučívky, nebo prostě jen citronová zmrzlina, kterou měl rád Rumbál. Uvidíme tě někdy na nějaké akci, jinak super tvorba. Musím se přiznat, že na žádné, jakoby, co se týká fantasy akcí nebo nějaké LARPy, tomu se vůbec nevěnuju. A na jediné akci, která byla nějak alespoň trochu spojená s YouTubem, jsem byl loni na CZC eSport Cupu. A možná právě tohle bude jedna z těch akcí, na které se objevím znova. Nicméně já prostě na tady tyhle akce moc nejsem, takže se jich příliš často neúčastním. Tak já už jsem projel všechny otázky, rozhodně jsem neodpověděl na všechny, bylo jich tu 100. Já ale každopádně děkuji všem, co otázku napsali. I tak se vždycky cítím špatně, že vaši otázku nevyberu. A jinak jsem samozřejmě některé otázky vynechal, protože byly duplicitní, anebo prostě jsem na ně odpovídat nechtěl, protože mi to přišlo buď zbytečné, nebo divné, nebo prostě něco. Takže prosím o omluvení toho, že jsem zrovna na vaši otázku neodpověděl. A teď už se s vámi pouze rozloučím, já doufám, že se vám dnešní video líbilo a pokud ano, tak budu velmi rád, když byste tady dali like a odebírali tento kanál. A taky by mě velmi potěšilo, kdybyste se podívali na tlačítko připojit se a zvážili, jestli byste tento kanál nechtěli podpořit. Teď už se s vámi můžu jen rozloučit a doufám, že se uvidíme společně u nějakého příštího videa tady s těmi okouzlujícími otázkami a nebo u magické sedmičky, potrovy hodinky nebo třeba let's playe.